Mám pro tebe takové překvapení, Honziku. Jseš připravený na něho? Já jsem jim slíbil, že si na ně něco vymyslím. Neboj se, o nic nejde, jo? Víte, že správně to mají tímhle s tím na krk, že? Aby jsi byl jako povolný, že? A teď chci, abyste se otočili k sobě. Miluješ Lucku? Ano. Tak ji obejmi, lásky plně. To bylo jasné. Dokáže si poradit. Ano. Slyšeli to všichni? To jo. Ano. Pane Bože, já ti děkuju za ně oba. Za tuhle chvíli. A prosím tě o tvé požehnání. Nejenom pro ten dnešní den, ale pro zbytek jejich života. Pane, ať přijdou jakékoliv bitvy, ať přijdou jakékoliv nesnáze, údolí nebo hory, já tě prosím, aby oni vždycky se vztyčenou hlavou ruku v ruce mohli projít jakýmkoliv zápasem. Dávám ti je do rukou, jejich budoucnost, a žehnám vám teď vším dobrým, co budete potřebovat na své cestě. 3, 2, 1, love that we'll never need to hide. Love will always rise above. Whatever comes, we will be just fine. If I am yours and you are mine, take my hand and let's fly away to another galaxy. Hold me close, I want to feel your love. Together we are free. Just be with me, just be with me, just be with me.